Do ohlášené protestní stávky proti vládním úsporám se zapojily také školské odbory v Pardubicích. Svůj nesouhlas dali najevo hlavně zaměstnanci z řad provozního personálu, některé školy proto zůstaly zavřené. Protestovali ale také zástupci kulturních organizací. Od příštího roku budou v Pardubickém kraji všichni zájemci o studium na gymnáziu dělat jednotné přijímací zkoušky. Rozhodl o tom krajský úřad, který zároveň stanovil, že každá gymnaziální třída musí mít alespoň 22 studentů. Pardubický dopravní podnik zvyšuje počet nízkopodlažních spojů. Od nového roku bude ve všední dny vypravovat 89 autobusů a trolejbusů, z toho 33 nízkopodlažních. Hlavním smyslem změn je umožnit pohodlnější cestování handicapovaným lidem.